Za to mluvil na přece on. Tak, ne, tady máš. To mluvil, to je jasné. Takže, pohádka nám dobře dopadla, všechno se uskládalo tak, jak by to v pohádce mělo být. A my teď chvíličku ještě počkáme, než dorazí ten hudebník, který si tam mladí ho v srdíčku, aby s náma mohl zpívat. No a já bych na vás měla takovou otázku. Psali jste Ježíškovi? Máte napsané dopisky? Ale víte, že to není jenom tak, napsat Ježíškovi a čekat. Že to je období, kdy Ježíšek se dívá, jestli si ty objednané dárečky zasloužíte. Jestli jste hodní, jestli posloucháte maminku a tatínka, jestli pomáháte s přípravou na Vánoce. Tak co, děláte to tak? Jste hodní? Jo. Ano. A je tady někdo, kdo zlobí? No, ty jsi šikovný. A je tady nějaké zlobidlo, které to teprve musí spravit? Žádné zlobidlo? No tak to je výborné. Tak to budou opravdu šťastné a veselé Vánoce. A co ty jsi přál? Co jsi tam objednal? Helikoptéru. A meč. Wow. A co jsi přála ty? Houpacího koně, no to je dobré přání. Aha, ten stoleček, můžu vás poprosit někoho, že byste ten stoleček pro pana huslistu přesunuli tady? Tady ášku. Tak. A postavíme ho tak, aby byl půl metru od té scény. Výborně. Děkuji moc krát. Takže ještě si něco řekneme k tomu, co nás teď čeká. Já potom toho hudebníka zavolám, on si myslím, že už je připravený. A my si zaspíváme dvě koledy. Protože tady žijeme na tom krásném Valašsku, tak jedna koleda se bude vázat tady na to prostředí a je to pastry obce Valaši. A druhá koleda, ta zase rozpráví o tom velkém svátku, který nás čeká 24. prosince, kdy vlastně je to oslava narození Ježíška. Jak přišel na svět, jak to bylo. Takže podívejte se do zpěvníčku, nebo podívejte se do zpěvníčku a já ho zavolám. Pane hudebníku, už můžete? Děti vás už čekají. Dobrý den, děti. Já jsem od našeho kamaráda z Cítka Bylinky slyšel, jak jste šikovní a jak vám to tady krásně v tom divadelku všechno jde, že jste se pro ně naučili básničku pro dřeváška. Takže já si s náma chci zaspívat nějakou pěknou koledu a pokud začne hrát hudba, tak abychom se naladili, abychom chytli správnou volninu, tak tam bude krátká předehra před oběma dvěma koledama a začne zpívat zbor, tak budeme moc rádi, když se k nám z těmi slovníčky přidáte. Takže můžeme. I don't know.
vám děkujeme za návštěvu, čas odpracovatelní zase. No a doufám, že nám zůstanete nakloněni a budeme se s vámi setkávat v tom příštím roce. Tady paní principálka už vám všechno popřála, takže jestli ještě něco chci říct. No já vám hlavně si popřát, ať si ty Vánoce prožijete v klidu a v pohodě, ať si užijete děti, ať si užijí vás a ať se máte prostě moc hezky. A budeme se na vás příští rok zase moc těšit. Budeme začínat 11. ledna, jestli se nepletu. Takže hezky si to užijte. No, ale on